Dobrý večer. Dnes bych především rád poděkoval našim divákům za mimořádně bohaté a mimořádně rozmanité ohlasy, které přišly na minulé síto. Když říkám rozmanité, tak skutečně rozmanité. Protože někteří psali, že pan Klusák byl arrogantní a pan Steiger velice zachoval adekvátně. Jiní psali naopak, že pan Klusák byl skvělý a pan Steiger byl arrogantní. Někteří psali, že jsem to skvěle umoderoval a že mi děkují. Jiní, že to bylo nemožné a že by síto mělo skončit. Ty druhé potěším, síto tentokrát končí. Proto jsme se rozhodli věnovat závěrečný díl našeho kulturně kritického klubu jednomu skutečně závažnému kulturnímu fenoménu a to jsou Teletubbies. Mnozí se domnívají, že největším problémem tvorby pro děti je zánik tradiční české pohádky. Obligátním se už dávno stal nářek nad tím, proč už nevznikají takové pohádky, jako byla Pyšná princezna, Zlatovláska, Tři oříšky pro Popelku a Trnkův princ Bajaja. U dnešních dětí se těší oblibě pohádky Zdeňka Trošky, ale v tom, jak se rovněž mnozí domnívají, spočívá druhá stránka téhož problému. Jak se mohou tolik líbit výtvory, které sice používají tradičního půdorysu pohádky, neboť tu vystupují princezny, chasníci a vodníci, ale naplňují tento odvěký půdorys nekonečným pištěním, fňukáním a pitvořením, které není ani klasickou vážnou pohádkou, ani vtipnou parodií na ní. Mnozí se rovněž domnívají, že největší problém spočívá v nárůstu agresivity filmových a televizních pohádek, jak ji přináší převzatá, zvláště americká produkce. A snad i proto si zaslouží maximální pozornost fenomén, ve kterém agresivita schází docela, alespoň agresivita zjevná, totiž fenomén Teletubbies. Teletubbies, kteří vznikli v britské BBC, je název pořadu určeného pro děti do 3 let. Teletubbies jsou 4 pajduláci se jmény Tinky Winky, Dipsy, Lala a Po. Jeden z nich je modrý, druhý červený, třetí zelený, čtvrtý žlutý. Při bližším zkoumání se zjistí, že 2 z nich jsou pajduláci holčičky, které vytvářejí z pajduláky chlapečky harmonické páry. Párovost vztahů však není autory ani zdaleka akcentována tolik jako všeobecná harmonie vládnoucí v zemi Teletubbies. Harmonie vyjadřovaná úslovím, ano bojovým pokřikem tuli tuli. Výrok tuli tuli a další prvky jazyka a chování Teletubbies se stává součástí vokabuláře a kulturní identity nejen dětí do 3 let, ale mnoha dospělých, ano i mnoha intelektuálů. V čem spočívá tato fascinující síla Teletubbies? V čem tkví jejich poselství dnešku? Našimi hosty jsou dnes pedagog na Jihočeské univerzitě, magistr Stanislav Zeman, který přednáší arteterapii. Dobrý večer. Dobrý večer. Režisér Radim Špaček. Dobrý večer. A Květa Cisnerová, která je jednou z těch, který se pořad Teletubbies skutečně týká, protože je matkou 2 dětí v adekvátním věku. Dobrý večer. Tak na poslední židli usedne osobnost, kterou z obrazovek České televize patrně velmi dobře znáte. Pokud je otázku pro diváky, sformulovali jsme ji takto. Máte rádi Teletubbies? Pokud ano, potom proč? No a my se tomuto fenoménu budeme věnovat. Zeptám se možná nejdříve pana režiséra Špačka. V čem vy se domníváte, že spočívá ten fenomenální úspěch Teletubbies? Co dává lidem, co dává dětem? Fenomenální úspěch. Já nevím, jestli to má fenomenální úspěch. Já jsem se o tom dověděl teprve nedávno, protože nejsem vlastníkem televizního přístroje. A je pravda, že spousta mých kolegů a spousta mých kamarádů to aspoň po určitou dobu svého třeba mládí nebo svého života sledovalo a někteří z nich mi říkali, že je to opravdu zaujalo a že si na tom takzvaně ulítávali. Ale co to může dát? Ano. Já bohužel teda musím říct, že nic. Je to bohužel ten fenomén spočívá v tom, že je to naprosto stupidní. Je to prostě úplně hloupé, vykalkulované. Tam není nic reálného. Je to absolutní fikce, která vůbec nemá nic společného s realitou.
Myslím si, že bohužel žijeme v době, kdy přece jenom ty děti musíme připravovat na ten reálný život, na to, čím vším budou v životě procházet. A tady je naprostá absence jakéhokoliv zla. Ta je absence jakéhokoliv, dejme tomu i násilí. Všechno je takové hladké, barevné, pěkné. Je to naprostá fikce. Je to prostě, je to kýč, teda výtvarně tam dohromady dávají jakousi fialovou, zelenou, do toho poskakují živí zajíčci nebo králíčci. Je to fakt jako na pohled, je to odporné. A potom si myslím, že ty děti to opravdu formuje, že je to deformuje. Že to nemá vůbec nic společného s tou realitou. A tak neříkám, že bych to zakázal, já jsem poněkud liberálního založení, ale já si myslím, že to je jenom důkaz toho, kam až může televize veřejné služby klesnout. Dobrá, děkuji, to jsou poměrně radikální slova. Jak tu věc vidí arteterapeut? No tak oni jsou dvě skupiny psychologů. Jedna tvrdí, že násilí v médiích být má, aby se kanalizovala naše agresivita, jako se kanalizuje třeba sportem nebo jinými sociálně přijatelnými způsoby. Druhá skupina psychologů říká, že dochází k nápodobě, čili to, že se takto malým dětem vysílá něco, kde není agresivita, bych považoval za pozitivní, protože dochází jednak určitě k té nápodobě a potom tou nápodobou ke zpevňování pozitivních emocí, že? To ve znělce citované tuli-tuli, to je výchova proti tomu, abychom tu měli generaci frustrátů, že? U nás na Filozofické fakultě je to nesmírně oblíbený výrok, tam občas člověk zaslechne na chodbách Filozofické fakulty před učebnami tuli-tuli. Takže u vás na Jihočeské univerzitě je to bez pochyby. Zřejmě to zavedeme, je to dobrý nápad zavést to i na fakultu, zcela jistě. Že by se to neviděl tak negativně jako kolega Špaček? Určitě ne. A k těm barvám, jak jste říkal, jsou, ta žlutá je poněkud zašpiněná, modrá ujíždí do fialové, ale v zásadě s tou červenou a žlutou jsou to vlastně čtyři v uvozovkách nejzdravější barvy, například podle Lišerova standardizovaného barevného testu. To znamená jakási celistvost světa. Říkáte, že ty čtyři základní barvy. Mě tam u toho napadala trošičku ta symbolika čtyřky, a nebo vůbec mi to připomínalo tu středověkou symboliku, to, čemu se říkalo homo quadratus, to znamená čtvercový člověk, který je vytvořen vlastně jakoby do čtverce z těch čtyř základních principů, čtyři živly, čtyři rajské řeky, ten Leonardův čtverec, který všichni známe, ten člověk vlastně vepsaný do toho čtverce. Já tam takhle jako tu podložku pod myš. Takže mám pocit z toho jakési celistvosti kosmu, která je v tom přítomna, toho čtverce, případně toho kruhu. Ano, čtyřka je základní pozemské číslo, kromě čtyř živlů, čtyři světové strany, čtyři roční období a tak dále, čtyři evangelisti. Tu čtyřku, kdybychom chtěli, tak v kabale židovské je to i křesťanské Eden, najdeme. Se, že? To znamená, ale křesťanská kabala převzala čtyřku jako důležité pozemské číslo. No a to, jak jste naznačil, ten kruh, to je kruh. A v tom kruhu to božské dítě, že teď zvlášť adventu připomenout silný archetyp božského dítěte, kterým Teletubbies začínají i končí, to je, myslím, geniální. Myslíte toho obtouslého kojence tam, který na to zhlíží z hůry jako jakýsi Orwellův velký bratr? Já si myslím, že v tom kruhu je teda zásadní problém. V té prostě uhlazenosti a v nedostatku jakýchkoliv hran, nebo 90% dětí, které to sledují, tak bydlí v paneláku nebo v hranatém domě. Tam to je pro ně naprosto neznámá půda. To nemá vůbec nic společného s tím, s čím se ty děti setkávají potom ve svém budoucím působení, ve svém budoucím životě, ale oni přicházejí do toho života nepřipraveni. Je to naprostá nezodpovědnost, si myslím. Já chápu, že to má možná nějaké opodstatnění v nějakých teoriích psychologů a tak dál. Možná to psychologové nebo psychiatři dokonce vymýšleli, ale já si myslím, že to je prostě velmi nemístný experiment s dětskou duší, která musí být velmi citlivá. Já bych to dětem teda vůbec nepouštěl. No já si teda myslím, že nemáte pravdu. Já si myslím, že se to prostě úplně špatně pochopil hlavně, jo? Že dětem se to třeba líbí. Já mám doma dvě malé děti, jak jste vlastně slyšel, že na začátku, a já když jim to pustím, tak jsou úplně nadšený a okamžitě běží k televizi a mávají na ty figurky, smějou se na ně. Dokonce si s nimi i tancují, že protože tam jsou vsunuty nějaký tanečky do každého z těch dílů. No a já když jim pak řeknu to tuli-tuli, tak ke mně běží a tulej se. A to je úžasný okamžik a oni jsou
hrozně šťastní a nevidím důvod, proč by se jim to nemělo pouštět. Dokonce teda mimochodem manžel u toho relaxuje doma vždycky. Takže to je, myslím, určitě pozitivní vliv. Mě by tam zajímalo, co byste říkali na to téma to opakování. To znamená, že se opakuje mám puding, ještě jednou mám puding, do třetice mám puding a potom ještě vlastně po čtvrté mám puding. Co na to, pan režisér? Hned to zápětí dostanete samozřejmě slovo, prosím. Já jsem se teda ještě tady chtěl jenom zmínit. Myslíte si, že by vaše děti se k vám netulily bez Teletubbies? Já si myslím, že celé generace to dělali a myslím si, že to vydrželi i bez takhle nechutného komerčního seriálu. Tak já si myslím, že by se sice taky tulili, ale ano. Jako tam je to vlastně v každém díle xkrát, takže ty děti myslím, že to daleko spontánnější. To je o tom opakování samozřejmě. A hlavně mě se hrozně líbí, jak je to pozitivní ten seriál, jak jste vlastně kritizoval, že tam není nic záporného. Tak já jsem kdysi sledovala seriál o lidském mozku a tam naopak říkali, že v nejútlejším dětství od toho, já nevím, od vlastně 0 až do 3 let, že se tvoří takzvané mozkové spoje. A já si myslím, že když ty děti se v tomhle věku nesetkají s násilím, že je šance, že prostě ty mozkové spoje měly utvořený tak, že nebudou tolik agresivní jako děti, které vlastně se s tím násilím setkávají v některých jiných pohádkách třeba. Je to opět teorie. Já si myslím, že děti, které se koukají na pohádky a děti, které bydlí třeba na sídlišti nebo vůbec násilí, které vidí okolo sebe v tom svém okruhu, v tom svém okolí, to je daleko brutálnější než to, co vidí v těch pohádkách. Například si myslím, že i spousta dětí i třeba omylem shledne, kde jaký akční film, kde jaké násilí prostě v nějakém americkém krváku a tak dál. K tomu opakování se chci dostat. Já si teda myslím, že to je velmi rafinovaný krok od producentů a od, nechci říct, tvůrců, spíš výrobců tohoto pořadu. Je to stejně tak jako člověk, který kdysi v Americe jako první napsal na návod k použití na šampon a celou proceduru opakujte ještě jednou. Ten člověk dneska leží samozřejmě ve vaně plné šampaňského, koupe se tam a hlasitě se směje, nesmírně bohatý. Stejně tak tvůrci tohle seriálu to dělají jenom pro peníze, protože oni to všechno opakují dvakrát až třikrát někdy a tím samozřejmě nafukujou tu stopáž, oni za to dostanou víc peněz. Já teda znám podobné příklady samozřejmě i z jiných televizí. Stanic, ale tady je to naprosto evidentní a já na ty děti to svádět, že děti to chtějí, no samozřejmě, kdybyste pouštěli jenom Teletubbies, kdybyste pouštěli to opakovat třeba 10krát, no tak pořád se jim to bude líbit. Tady jde o to, že my ty děti prostřednictvím, bohužel tady i televize, musíme k něčemu vést a určitě ne k tomu, že jim 20krát zopakujeme puding nebo něco takového. Myslím si, že to je jenom čistě rejžování peněz, vydělávání na dětech a vydělávání peněz. Já si naopak myslím, že je to výborný nápad. Sice je pravda, že se ty minutky natáhnou, že možná na tom tak něco je, ale přejme tvůrcům honoráře. Hlavně si myslím, že je dobrý to, že ty děti prostě, když se učí mluvit, tak to potřebuji zopakovat ne 20krát, ale každý slovo tak, já nevím, 500krát, aby to teda vstřebali. Takže s prominutím mě to ušetří strašně práce. Ten puding třeba za mě odříkají Teletubbies. Že? Já se teda nechci do vás navážet, nezlobte se, ale podle mě to je právě ta lenost těch rodičů, kteří posadí to dítě před tu televizi, zapnou tu magickou skřínku, která tam trůní uprostřed na tom nejčestnějším místě v tom obýváku nebo dokonce v dětském pokoji a tam prostě a jdou si někam užívat ty rodiče. Že tak jo? Nezlobte se, já se teda moc nevžívám, kdybyste, vy nemáte děti asi, že jo? Ne, já nemám děti, já jsem homosexuál. No vidíte, to jsem si... Vážně? Ano. Vadí vám to, doufám. Nechcete adoptovat nějaký? Třeba ty vaše myslíte. To by mě nutilo, abych koukal na Teletubbies, že jo? Ne, to ale já jsem ještě chtěla něco teda... Já bych se vrátil přece jenom k tématu vaše osobní záležitosti, prosím, vyřizujte se někde jinde. Mě by zajímalo další téma, přece jenom nějakou odbornější. Co ta angličtina? Na tomto seriálu je, myslím, zvláštní ta věc, že sám název zůstal anglicky, Teletubbies, a že všechna ta jména zůstala v té anglické podobě, tedy Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po a dokonce je tam ještě kouzelný vysavač Nunu. Proč si myslíte, je to záměr nějaký nebo je to spíše jenom naopak neprofesionalita? Jak to vidíte, Radime? Já si myslím, samozřejmě je to vysílané na komerční stanici u nás, takže já se obávám, že ten překlad by opravdu mohl být velmi brutální, jak jsme u některých našich komerčních stanic zvyklí. Já nevím, vy možná mluvíte líp anglicky než já, jak by se dali přeložit jejich jména? Je to tak, že... Tak v češtině máme spoustu takových
onomatopoických dvojic, jako hubky, dubky, cinky, linky. Čiže tinky, vinky by se mohlo přeložit jako hubky, cinky, linky. Proč to tady ta televize linky, nepřeložila v tom případě? To pro mě není žádný problém. Já si dokonce myslím, že vůbec by se to nemělo dabovat. Že by to je jediný pozitivní aspekt, který můžu tak shledat na tomhletom dílku, že když už by se to vysílalo v neanglicky mluvených zemích, tak ne, že se na tom budou učit česky, což byste měli obstarat vy jako rodiče, ale měli by se na tom naučit aspoň základy té angličtiny, což je jazyk, který tady prostě, který tu Evropu ovládne, nejenom Evropu, bude se tak mluvit v brzké budoucnosti, bude to mezinárodní dorozumívací jazyk číslo 1 a myslím si, že aspoň ty základy v tak raném věku, kdy se ten mozek, kdy se, jak jste říkala, se tvoří ty spoje a ukládá se to do té paměti daleko snadněji, tak celé bych to vysílal v angličtině bez jakýhokoliv překladu. A myslím si, že to by aspoň by si ty děti získaly nějaký vztah k té angličtině. Kolega Zeman chtěl reagovat? Jistě. Čím mladší dítě, tím je dobré dříve začít a ty malé děti vstřebávají cizí jazyky, znám z několika rodin velice intenzivně a když důsledně každý rodič mluví jiným jazykem, dítě skvěle v 5-6 letech plynně mluví dvěma jazyky. Ale jednak jsou tu zastánci toho nerozpouštění české kostky v Evropském moři, že? A pak víme, že každý jazyk je kód myšlení, že? To filozofové vědí, že způsob myšlení se v každém jazyku liší a psychologové dokonce dokázali, že když stejnou úlohu, stejný problém řešíte v češtině, v angličtině, ve francouzštině, tak se zapojují jiné oblasti mozku. Čili proč neprecizovat tak dokonalý jazyk, jako je čeština, který má těch 7 pádů, je tak ohebný, má všechny ty zdrobněliny, ta hojná adjektiva. A proč by, když to přeženu, proč by nemohli ve znělce v té krásné, tedy pro vás v uvozovkách, pro děti možná velice přívětivé krajině s králíčky, proč by ve znělce nemohli říkat o vodě, která hučí po lučinách a o borech? Já už jsem se samozřejmě zarazil u té kostky cukru. Já nechci ani spekulovat, odkud máte tuhletu vznosnou myšlenku. Já si nedělám žádné iluze, že by se děti naučili anglicky, ale aspoň, že by to, co by se naučili? Naučili by se hrnec, naučili by se dveře, naučili by se koruna, nebo ptáček, nebo králíček, to by samozřejmě, ale získali by k tomu nějaký vztah, už by si aspoň uvědomili, že tady existuje nějaký jiný jazyk než ta čeština, která prostě bude k neupotřebení. Oni samozřejmě tady všichni budeme mluvit česky, ale budeme potřebovat ještě jeden jazyk a to bude speciálně, to bude angličtina, kterým se bude vládnout. Čo myslíte, že by k tomu tohle měli? Jenom jak by si matka dětí, jak by se jí líbilo, buď to, kdyby to znělo anglicky, anebo naopak, kdyby v podtextu jako jemná hudba šla vlastně melodie české hymny. No tak, kdyby tam znělo tak jako Země česká, domov můj, nad Tatrou sa blízka. Tady rozpoutáváte nacionalistické choutky normálně. To je kostka cukru, tady česká hymna. Já kdybych tady začal hejlovat, což samozřejmě nebudu, ale tak mě čeká policie hnedka před vchodem, že? Ne, ale pokud je o tu českou tradici, mě tam napadla jiná věc. Vyšla tato pozoruhodná monografie Jan Zrzavý. Zaujalo vás? To ještě nebylo. Ano, ale já ji tady neukazuji výjimečně tady kvůli tomu, ale kvůli obrázku, který jsem tam našel a který podle mě představuje velký objev konzistorický. Motiv Teletubbies totiž použil Jan Zrzavý roku 1949. Ano, tady nám to ukazují na obrazovce, tak my se ukážeme tady ve studiu. Knížka je hrozně těžká. Podívejte se na ně. Obraz Chudá rodina z roku 1949. Jsou tam ty 4 bytosti a tulí se kolem matky. Takže já se domnívám, že Teletubbies je původní český nápad Jana Zrzavého a BBC ho ukradla. Tak. To je závažné obvinění, to jsem zvědavý teda, jestli... Já ho tady říkám v živém vysílání na veřejnoprávní televizi a doufám, ať že příslušné orgány si s tím udělají, co bude na nich. Tak, ale možná bych se ještě vrátil k tomu, co vy jste Radime říkal o té multikulturalitě, o tom, že tady bude zapotřebí toho dalšího jazyka. Máte pocit, že Teletubbies vychovávají k multikulturalitě?
jako Teletubbies, samozřejmě ty příspěvky, které jsou tam natočené s těmi živými dětmi, ano, tak ty jsou fantastické. Ty jsou, nebo nemyslím teďka úroveň, anebo to, čím se tam zabývají, ale myslím to, že jsou opravdu, jsou tam zastoupeny děti všech ras, že to je opravdu, působí to velmi multikulturně. Musíme mít ovšem na zřeteli, že to je točeno ve Velké Británii, kde to je běžná součást normálního života, že na ulici potkáte plejádu různých ras, že je tam strašná spousta samozřejmě Černochů, Indů, všechny možné se to tam míchá. V Čechách nikoliv. V Česku, bych zdůraznil, v Česku samozřejmě, že nikoli. Tady pořád ještě máme problém s Romy, tady pořád ještě máme problém s různými ostatními etniky, máme problém pořád s nějakými cizinci, máme problém. Jediný, co teda by mohlo trošku zafungovat, že ty děti si uvědomí, tam je nějaký černoušek, tam je nějaký malý Číňánek nebo něco takového, které samozřejmě zas tak často u nás nepotká v autobuse nebo někde ve školce a tak dále. Tak to je možná takový kamínek, kdy si říkám, že bych to vzal trošku na milost, že to může budovat něco trochu pozitivního. A myslím si, že stejně se tomu nevyhneme, jo? Že opravdu se čeká velká vlna z východu, jakmile tam dojde k jakési formě přelidnění. A budeme si na to muset zvyknout. Já například, když jsem byl v Indii, má to souvislost teda mimochodem s tím opakováním. Kdo ví, jestli to není inspirované návštěvou indického kina, protože v Indii, když jdete do kina, tak se pouští reklamy jako u nás, akorát, že tam se každá ta reklama pustí dvakrát za sebou. Totožná, naprosto identická. A je to zajímavé. To sami dělají v Teletubbies. Jestli náhodou to opravdu není takovej, dejme tomu, že si vzali tulituli ze zrzavého, opakování si vzali z pouštění indických reklam v kině. Kdo ví, kam bychom se dobrali, kdybychom se tím opravdu začali, kdybychom to začali analyzovat velmi precizně. Tak, kdybychom chtěli být paranoidní, tak můžeme říct, že zelená barva je barva uniform, které už si jisté národy raději navlékají než jiné a můžeme spekulovat. No, já myslím, že to je ale, pane kolego, jako vážné téma. Rozumíte, tyto úvahy vedou. To je ale, jestli dovolíte, vážné téma, protože už bylo poukazováno na to, tady třeba v knize Bořivoje Čelovského Konec českého tisku, že český tisk ovládá velkoněmecký kapitál. Je otázkou, jestli konec konců i za Teletubbies nestojí velkoněmecký kapitál. A jestli vlastně ještě napadl ten kruh, rozumíte, ten kruhový domeček, ano, ve kterém ti Teletubbies bydlí, jestli to vlastně není jakási zlovolná německá parodie na české opevnění z roku 1938. Jo, vzpomenete na pevnost Haničku, na ty řopíky, ty malé pevnůstky, které jsou tak roztroušeny po tom úvalu tam a po té Šumavě. No, pane kolego, jestli něco paranoja, tak si myslím, že tohleto. Já jenom upozorním na určitou interpretační možnost. Proč bychom se nemohli touto vlnou nechat unést? Další mírně paranoidní spekulace by byla, že je to vlastně výchova k jakési totalitní ústavní výchově. Že? A můžete to specifikovat, co myslíte totalitní výchově? Viděli jste někdy rodiče Teletubbies, že? Kdo jim dělá toustíčky? Aha. Mašinka. Kdo jim uklízí? Mašinka pojízdí. Tedy Nunu, abychom pro naši diváky, pokud někdo... Toustíčky dělá jiná mašinka, taková s těmi čudlíky, které se rozsvicují směrem nahoru. A Nunu, správně vysavač, jim uklízí, čili tam není žádný kontakt. A bydlí v bunkru, vojenská kázeň. Nebo v kosmické raketě, která je uspůsobena evakuaci po nukleární katastrofě. Kdo ví, se to celé neodehrává vlastně na jiné planetě, že? To znamená, nebo jakoby u nás, ale den poté, to znamená vlastně po jaderné, ale v tom smyslu by to bylo přece pozitivní, že je to seriál, který vlastně upozorňuje na riziko zneužití jaderných zbraní ve světě dnešní napjaté rovnováhy několika supervelmocí a nekontrolovaného šíření jaderných a jiných nekonvenčních zbraní. A dále domyšleno, Teletubbies vlastně mohou být mimozemšťani, kteří jsou ovládáni těmi anténkami, na způsob té slavné čipové totality, oni dostávají to vysílání z toho větrníku v každém díle, že? Já to říkal, to je ten Velký bratr, to je ten Orwell 1984, všichni jsme četli, že prostě je to ono, ten Velký bratr to sleduje, ovládá to přes ty anténky, všichni mají ty postavičky, televize. Mají ty televizory, což je největší perverze. Já nevím, mně stačí, že ty televizory mají lidé doma, ale teď si představte, vyrůstá nám tady celá generace dětí, které budou chtít mít ty televizory zabudované v těle, kteří na to budou zvyklé, budou si myslet, že tak to má být.
být, že je prostě normální, když někdo chodí a najednou mu tady na břiše začne hrát nějaký film a že pořád je v nějakém spojení s nějakým vysílačem, který tam vypadá jak ten větrník, že jo, který vysílá nějaké signály a tím je nějak ovlivňuje. Já bych se toho velmi bál. Velmi bych se toho obával. Myslíte, že by tam mohla být i nějaká komunistická rovina? Povážíme-li, že Po je tak velmi červený? No tak červená barva... Promiň, já se ptám jako laik, vy jste autoterapeut, že? Tak samozřejmě. Ale tak ano. Červená samozřejmě neznamená pouhý komunismus, je to barva obecně agrese, ale i třeba sexuality. Ono z těch několika pochodů v těle, kam se přesune krev, jak se změní kožní srážlivost, které svaly se připraví akci. Tam sexualita a agresivita se, dejme tomu, z 20 položek liší, tak zhruba ve dvou, čili a komunisti si převzali pouze takovou tu revolucionářsky naivní červeň, ale spíše k tomu komunismu nebo socialismu by vychovávala ta pasivita jejich okolí. Oni nejsou vychováváni jako bytosti autonomní, ve smyslu autos sám a nomos zákon, oni si nedávají zákony, vždycky se jim řekne, co je potřeba udělat. Vysune se takový ten periskop a řekne, je čas udělat dětem pápa, je čas na teletabíz, je čas na toustíček. Čili oni jsou manipulováni nejen tím větrníkem, tím vysíláním do vlastního břicha, do toho energetického centra, jak říkají jogíni, ale oni jsou manipulováni i těmi všude přítomnými ampliony. No ale zdá se, že rodičům to vyhovuje samozřejmě, že, paní Cisnerová? No já teda si myslím, hlavně jsou to děti, pro děti do 3 let je to určeno. A já si myslím, že ty děti zas až tolik jako ty svobodný vůle snad nemají, že přitom ty rodiče za ně všechno zatím dělají. Já si nemůžu představit, že by třeba, nevím, Tereska prostě se sama rozhodla, že něco a tedy někam odkráčela, nebo takhle, že, nebo si šla namíchat kaši nebo něco. Všechno za něm musíme zatím dělat, že? Takže já myslím, že naopak to odpovídá tomu světu, na který jsou ty děti zvyklí. Ano, a pak se, pak se budete divit samozřejmě. Ne, až nastane vhodný čas, tak je pochopitelně povedu k samostatnosti. Kdy je ten vhodný čas? No já si myslím, že jsou to ty 3 roky totiž. Ten magický zlom, protože vždycky všude narazíme, že všechno je pro děti od 3 let. Kamkoliv přijedem, do 3 let mají prostě děti smůlu, rodiče taky. A proto vy teda si myslíte, že jsem špatná matka, já si myslím, že se jim věnuju dost. Ale prostě holt taky někdy někdo musí uvařit, musí uklidit. No a v ten moment mě vypomůžou právě Teletubbies. Pozorhodné. Já myslím, děkuji. Já bych se ještě vrátil k té vaší myšlence, té výchovy, k tomu socialismu, respektive k té komunistické linie v tom. Vy jste tady předtím, když jsme se o tom v Respiru ještě bavili, tak jste upozorňoval na určité souvislosti mezi Teletubbies a nějakými, řekněme, temnými jevy v naší společnosti. Temné jevy. Jestli jste nestratil odvahu živém vysílání České televize? Ne, samozřejmě, že ne. Samozřejmě, já si myslím, že nějak srovnání, že červená barva symbolizuje komunismus, to je absolutně banální, to vůbec ne to. Daleko horší je žlutá postavička Lala, protože žlutá, jak známo, barva falše, to byste měl vědět. Pane kolego, já jsem si to opravdu našel. A nejenom, že to je výchova ke komunismu a vůbec k levičáctví a vůbec k tomu, k té lenosti a k tomu, že se člověk... To je skrytá propaganda, dejme tomu spolupráce s tajnými službami. Já jsem si našel, na internetu je to, a krycí jméno Lala je Jan Novák, narozen 1.7.1936, je tam jediný, já myslím, že to je zcela evidentní, to nejsou jména, to jsou krycí jména. A dostáváme se opět do jiné dimenze. Myslím, tak, že tohle to je, nezlobte se, trošičku přece jenom. Dobře, je to zajímavé, já jsem netušil, že se dostanete až takhle daleko do takhle jako konkrétních politických souvislostí. No, pardon, jestli dovolíte, prosím, kolega ne. Má podle mě pravdu, to je zajímavé rozkrytí, protože žlutá barva byla odedávna signální barvou, že? Vzpomeňme na povinné ponižující Davidovy hvězdy, vzpomeňme na barvu prostitutek ve středověku a ostatně od renesance se zrádce Jidáš maluje obvykle žlutou barvou, čili to není špatná spekulace. Na to říkám, na druhou stranu opatrně, abychom přece jenom té symbolice nepostoupili jaksi ad absurdum, protože pak by se také mohlo říkat, že pokud je Tinky Winky modrý, takže vlastně symbolizuje ODS. No, a to úplně evidentní ovšem samozřejmě. Já teda... A to myslíte vážně skutečně? A tak, pánové, modrá je přeci barva, vzpomeňme na anglické I am feeling blue, cítím se modře, znamená, je mi smutno, jsem melancholický, žánr blues, nebo
go into the blue, odejít do modra, znamená zmizet beze stopy, čili to je spíše barva nevědomí toho, kam naše rácio nemůže. Já nevím, kdo tady hovořil, teda o tý rozpouštění kostky cukru v tom modrém. Ano, paní Cízerová, dejte prosím. Když tady tak o tom mluvíte, tak podle té vaší teorie, když teda má Lála žlutou barvu, tak to znamená, že je žid? Já bych se možná dostal k jednomu jinému tématu. Spíše bych se soustředil na tu zelenou. Zelená je barvou ekologickou a mě napadlo, že se vlastně ten seriál nepropaguje zdravé myšlení v oblasti ekologie. Všimněte si, jak ta země je krásná, jak je upravená, jak tam vlastně není vůbec žádný problém a jakoby to vede ty děti k tomu, ano, tak to má země vypadat, tak to je to v pořádku. Takže já bych tu zelenou v tomto smyslu viděl jako pozitivní věc. Zelená je barva houževnatosti a ty děti opět zpevňují další pozitivní pohled na svět a také mají v tom seriálu vysoký práh frustrační tolerance. Že? To je evidentní. Můžete nám prosím vysvětlit, co to... Málo co je vyhodí z míry, málo co je rozhodí. Když například Lála ztratí koloběžku, že její reakce je. Když míč je vysán zlým vysavačem, opět jenom jejda. No, čili to teda není ta reakce pravda, na stres. To není pravda, naopak, když jim Nunu vysaje nějakou hračku, tak ho tam honí přes celý ten svůj domeček a volají nezbedný Nunu a dokud ho nechytí, dokud jim to zase nevyfoukne zpátky, tak není klid. Máte pravdu, ale tón je spíše laškovný, že? Není to takové dobře, to ublížené, tak, není to teda ta frustrace. Dobrá, já bych se možná dostal ještě k dalšímu aspektu té věci. A to je parodie. Nemyslím, že by parodie byla přítomná v tom, ale součástí našeho veřejnoprávního mediálního prostoru je také parodie na Teletubbies, kterou vysílá jedna komerční televize a jmenuje se Teleblbies. A ve kterém jakoby mám ten pocit, že ta neagresivita a nesexualita těch původních Teletubbies je schozená, parodována a v tomto smyslu ty jakékoliv pozitivní hodnoty, které by to mohlo přinášet, tak jsou vlastně schozeny. Když to ty původní Teletubbies přece nejsou sexuální, nebo těžko v nich můžeme vidět nějakou sexualitu. Já si myslím, že vnímat sexualitu v Teletubbies jde. Možná to nevnímají ty tříleté děti, ale vemte si jenom pohlaví těch figurek. Ano. Je to vlastně, dvě jsou jakoby dámského nebo ženského pohlaví, dva jsou jakoby kluci, už podle těch men. A já jsem teda pátral, co znamenají vlastně ty antenky například, co mají na hlavách. Jestli by se tam dal najít nějaký klíč k tomu, dejme tomu k nějakým pohlavním znakům. Myslel jsem si nejprve, že samozřejmě ty uzavřené, dejme tomu ten trojúhelníček nebo ten kruh, že to by mohlo symbolizovat vagínu neboli dámský pohlavní orgán, kdežto ty jakoby samostatné antenky by mohly být jakýmsi falickým symbolem, ale nepotvrdilo se mi to, protože je to nějak nešťastně promíchaný a nevím teda teď, jestli je to díky tomu nešťastnému českému překladu, anebo jestli to tak opravdu má být, ale já bych tady viděl jakýsi dluh, že když už v tomhletom věku nějak citlivě děti vést, dejme tomu k nějaké sexuální osvětě, tak by to šlo přes tyhle ty Teletubbies. Určitě ne přes Teleblbies, i když to vysílá stejná komerční stanice, že? No, tady bych s vámi, pane kolego, s dovolením souhlasil, protože děti v tomto věku ještě nejsou ve stádiu latence, jak říká Sigmund Freud. Čili oni tu svou sexualitu v těch známých obdobích stále prožívají, čili klonil bych se, ano, že ty falické a vaginální symboly mohou být opodstatněné. Já teda ještě bych se vrátil, jste mi totiž neodpověděli na otázku. Prosím, jako jestli, když teda má Lála žlutou barvu, jestli je žid? Já bych možná se vrátil ještě k jiné otázce a to vy jste raději naznačoval, že se nejistý s pohlavní identitou těch jednotlivých figurek. Můžete to ještě nějakým způsobem rozvést? Co tím míníte konkrétně? Pohlavní identita. Já si myslím, že to je prostě jasný, že by to mělo... Jsi říkal, že to není jasné. Ne, že je jasný, že tvůrci v tom nemají jasno. Já si dokonce myslím, že by se tam dalo najít spousta jakýchsi podivných náznaků sexuální aberace nebo sexuální perverze. Už to tuli, to už je takový velmi, velmi přímočarý náznak třeba gruppensexu nebo podobných praktik. A já teda myslím si, že
asi bych se klonil k názoru, že to jsou stejnopohlavní páry. Že vlastně tam žádné pohlaví roli nehraje. A co na to pan arteterapeut? No tak vy nejste arteterapeut, to... vy jste také známý aktivní katolík. Jistě, ale myslím, že to pohlaví opravdu není tak přesně identifikované a toho rituálu tuli-tuli bych se velmi zastal, protože ten haptický kontakt je v tomto věku klíčový. A opakuji, aby nám nevyrůstali z dětí frustráti, kteří budou pak páchat kriminalitu. Opravdu, čím více se budeme tulit od co nejranějšího věku, tím budeme zdravější psychicky. To je to katolické pokrytectví, úplně typické. Katolicismus je velkorysý. No tak je lalažit nebo není teda? Vy jste mě pořád ještě neodpověděli. Já myslím, že v tuto chvíli... Já vám přečtu pohádku. Víte co, paní kolegyně, ano. Jestli chcete, můžeme si namalovat takový barevný test? To o vás barevný? Řekne více... No to je taková pomocná metoda arteterapeutická. Já jsem tady vybral takovou pohádku Bratří Grimmů, která je možná dobrým takovým jakoby návratem k té archetypální rovině těch starých pohádek. Tady se třeba říká, chlapec vcházel do dveří a matka pravila, chceš jablíčko, synku? Ano, jablíčko bych chtěl, řekl hoch. Pojď a vyber si sám, pobídla ho žena, nadzvedla víko truhly a když se chlapec nad ní nahnul, naráz je pruce přibouchla, chlapci ulétla hlava a spadla mezi červená jablka. Já mám pocit, že už vidím našeho pozdního hosta, paní docentku Mlacatou, takže prosím, kdybyste mohla... Dobrý mohla večer. Přijít mezi nás. Dobrý tým, večer, myslím, přátelé, dobrý večer. Dobrý večer, my se nebudeme nějak snad... Tak nemusím, myslím, že ne, podávat myslím, ruce. Že není potřebí. Takže, se posadím. Takže vítejte mezi námi. Vy pracujete v Ústavu pro výzkum agresivity, takže o všech těch věcech, které jsme tady probírali, pravděpodobně víte mnoho. A zajímalo by mě samozřejmě váš názor, jak na Teletubbies jakožto fenomén, tak na tu jejich parodii, takzvaná Teletubbies, a tak samozřejmě na to, co jste tady slyšela už z úst lidí, kteří mají na tu věc různý názor. No, takže prosím, pane Putno, floor is yours, jak se říká na konferencích. Ano, já příliš anglicky neumím, ale pane Putno, já bych v úvodu chtěla říct, že tady vám bych chtěla odpovědět. Podle mého názoru ten žlutý to asi bude žít, protože si myslím, že u každého fenoménu je vždycky nejméně jeden žid, když si to promítneme. Vždycky, když se narodí něco velkého, o čem se vedou debaty, tak je tam vždycky alespoň jeden žid. To je moje osobní zkušenost, kterou jsem si nabila. Jinak bych vám chtěla říct takhle, k té agresivitě. To není totiž to, o čem bych chtěla mluvit. Z toho důvodu, že jak jsem to tady poslouchala, měla jsem pocit, že sem snad ani nepůjdu, ale protože bych vám tady uštědřila tu trapnou chvíli, kterou jsme viděli v minulém vydání, že byste se tady museli bavit o hostu nebo bez hosta, který tady vlastně stojí, ačkoliv měl odejít a tak dále, tak jsem se rozhodla, že tedy, když už jsem přislíbila, tak vlastně přijdu. A my vám za to děkujeme samozřejmě. No, podívejte se. Já mám pocit, že tady mlátíte opravdu prázdnou slámu celou tu dobu. Já jsem to tam až skoro nemohla vydržet v tom předsálí, v tom foaje. Vy se tady bavíte o fenoménu, který už od základu na tuto televizi nepatří. Pakliže mluvím o něčem, co vysílá úplně jiná, nějaká soukromá televize, tak mi řekněte, co to má za cíl. Podívejte se, vy mluvíte jako ten olomoucký ochotník, co dělá ministra kultury. Myslím, jak vás nepatří, nekřičte na mě, já jsem ještě ani nedomluvila první větu. Promiňte. Takže bych chtěla v první řadě vědět od vás, pane Putno, protože vy jste asi autorem toho tématu, že? Ano. Ano. A ryba zapáchává od hlavy, co si budeme povídat. Tak mi řekněte, čím vlastně se má tato debata zařadit do toho vysílacího schématu veřejnoprávní televize, když mluvíme o něčem, co se na této televizi nevysílá. Já tu logiku prostě nechápu.
No, já myslím, paní kolegyně, že tady je zapotřebí chápat českou mediální realitu jakožto jakýsi celek, ve kterém vystupují média veřejnoprávní, komerční, soukromá, internet, samizdat, rukopisy. Ano. To všechno je součást jedné a téže kultury. Vy jste součástí téže kultury, ačkoliv také vystupujete v různých médiích a no, samozřejmě, protože jsem mimo jiné také kritička. A proto také, proč bych nemohla vystoupit v kritickém klubu, vidíte. Ale já myslím, že i Česká televize má spoustu fenoménů, kterým se tady mohl dát prostor. Například vy jste matka, vy potvrdíte, co je to třeba ta kouzelná školka. To jsou věci, které trápí mě a ty je adekvátní řešit v pořadu České televize. Nebo další, třeba to bludiště, nebo to tykadlo. To jsou věci, o kterých lze mluvit přesně takto hodiny a hodiny. A bude to na místě. Ale dobře, nechme to. Jsou tady ještě jiné fenomény a největším fenoménem jsou diskuzní kluby, kritické diskuzní kluby právě tady na půdě České televize. To byla ta Katovna, pak jste to byl vy, ale ještě předtím to bylo třeba Studio Jezerka, že? Ale já si pořád myslím, že diskuzní studio Kroměříž dosud nikdo nepřekonal. Promiňte, vy jste to tedy nedokázal. Když už se vemu vaše hosty, promiňte mi, přátelé, vy za nic nemůžete, vy jste byli vyzváni. Vy jste asi dramaturgem současně, nebo kdo vám je vybíral, ty hosty? V jaké si spolupráci s dramaturgem a s dalšími orgány? Ano. Proč třeba vy, nechci se vás opět nějak dotknout, ale proč vy třeba jste sem vůbec přišla? Vždyť jste matka v domácnosti, vy nemáte co na práci? Tak já mám pochopitelně se na práci, ale já jsem cítila potřebu se k tomu vyjádřit. Ano, no. A co myslíte, že tady obhajujete ten pořad, ano? No, obhajuju ten pořad. Já si právě naopak myslím, že Česká televize by měla udělat něco podobného, protože pro děti od 1 do 3 let prostě v televizi nic není, takže koukáme na Teletubbies. A tušíte, že tím, že jste vlastně tuto ženu sem pozval, vy podkopáváte autoritu České televize, protože vlastně ukazujete, že ona nic takového do vysílání nezařadila, že to byla zase nějaká tamhle tržní záležitost? Nezlobte se, paní docentko, ale já si myslím, že Česká televize dokáže si podkopávat autoritu sama. Jak já bych jenom třeba? Dodal, že několik mých kolegů například přezdívají redaktorům ze zpravodajství z České televize Teletubbies. No, podívejte se, já teda vidím, že k těm figurkám se vyjádřit musím. Agresivita tam samozřejmě chybí a já myslím, že je to špatně. Já opravdu si myslím, že by to tam mělo někudy být. Vy tvrdíte, že v nějakém tom údobí, když se to dítě s násilím nesetká, že ho pak neaktivuje, že ho pak nevytváří. No jo, ale už jenom příchod do mateřské školy, chce nechce, to dítě té agresivitě vystaví. Já sama jsem jako dítě dostala několikrát stavebnicovou kostkou například do hlavy, aniž bych věděla proč. Já sama jsem byla obtěžována od pedagogů, jestli se mohu zeptat. Od spolu dětí, tam od těch spolužáků v té mateřské škole. Já jsem byla dokonce nucena svými spolužáky v mateřské škole, abych se před nimi obnažovala. Nechcete si o tom promluvit, paní doktorko? Počkejte. Nebo si udělat barevný test, to bychom mohli rozkrýt nějaké zajímavé věci z vaší historie. Pan kolega je arteterapeut, víte, vy jste tam měla možnost sledovat ty věci, a kdybyste byla, sledovala. No tak víte, já ho nemám adjustovaný, jak vy jste říkal, pro homosexuály, ale... To je diskriminace, fakt, to jsem potom se ohradil. Ne, pane, prosím, to v pořádku, já bych jenom ještě chtěla jenom ty poznámky, ano, než pak to se na to ráda podívám, to děláte s pastelkami, to je ten... Takhle, no, to je ten lišera, ano. Počkejte, to tak, jsem paní chtěla. Docenko, poprosím vás, možná kdybyste mohli být trošičku rychlejší, protože přece jenom čas nešlo, opadlo se pomaličku. Já jsem teďka nervózní, protože víte, co to je přesně ono. Vy jste ale mi dali málo prostoru. Ale jste přišla a všichni jste nás tady urazila. Ale já jsem vás neurazila, já jsem řekla svůj názor. A jestli jste přišla jenom kvůli tomu, abyste nás urazila, možná byste mohla zase odejít. Co vy na to říkáte? No to je vynikající. Ano. To je opravdu vynikající, ale já vám tu radost neudělám. Já se tady nebudu exhibovat jako kolega Steigerwald, že budu odcházet. On to neunesl, já to unesu. Já jsem přišla besedovat a já to dobeseduji. Ano, ale já myslím, že by se skutečně mohla odejít. Co vy na to? No já nepůjdu.
Takže víte co, vy mi dejte ten test, aby se uklidněte. Dobře, veďte si tu besedu, já nemusím vůbec nic podívejte říkat. Podívejte se, já už jsem řekl, co jsem potřeboval. Já vám tady rozečtenou pohádku Bratrů. Já vám řeknu ještě jednu věc. Promiňte, pane Putno, abych vám tu krásu tady... To, když už jsme u toho. To tady ten pan Černý tady ničil ty kulisy. Jako a ono se nic, myslím, ne, ono se nic neděje. Pomoct, paní docentko. Jo? Je další díl a je to tady tak, jak to bylo. To je poslední. Vážně se vám ulevím. Maminko, až maminko. Já se nebrali rozy, vyrazila ze sebe s pláčem. Co jsi to udělala, Marlenko? Tak, řekla mi teda vyčítavě. Vyberte si, ale teď a nemyslíte na barvu. Uděláme si ho v odstě. Rozsekala chlapce na kousky. Ale to je jako, jestli jste tady děláte nějakou legraci, tak mi to připadá hodně trapná legrace, ale... Pane Putno, to má být nějaká parodie, teda, nebo já už to chápu, teda. Ne, já jsem... Jste to celé nemysleli vážně a já jsem byla vtažená do té vaší já hry. Já jsem vás vyzýval, paní kolegyně, aby když máte k tomu takovýto vztah, že tady být nemusíte, že můžete jít pryč. Vy jste řekla, že tady zůstanete, tak si tady zůstaňte a dělejte si, co budete, co chcete. A já si tady chci číst pohádku. Vy jste mě nikdy nechápal. Německou pohádku. Německou, no samozřejmě, že jako jinou než německou pohádku bych měl pro boha číst. Ale vy jste posedlí těma Němcema, už předtím jste mluvil o těch bunkrech, poteďka tady čtete německou pohádku. Samozřejmě, a to jsou bratři Grimmové, to je klasika. To je... No, vy neznáte to, vás tam u vás neučili na té FAMU. A na moje přednášky na FAMU jste nechodili, já jste moc dobře pamatuju. To jste přednášky. Nechodili, přišel jste až potom na zkoušku. Zkoušku jsem udělal za dvě, ale na to jste musel přijít nám do Zalužan. Ano, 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 jsem si ho to všej potom udělal. To si ho řeknu, máme už tady hlasy diváků, máme už nějaké ohlasy diváků, nemáme žádné ohlasy diváků. Asi na to nikdo nekouká, na ten váš podatím si s tím pořadem si lidi svítí, když jim prdne žárovka doma. Za chvíli přišel otec. Sedl se za stůl, zeptal se, kde je kluk. Matka nesla zrovna na stůl velikánskou mísu vepřového a Marlenka usedavě plakala a nebyla k utišení. Taky se rozpláču. Kde je chlapec? Zeptal se otec po druhé. Odešel do sousední vsi k matčinu strýci a zůstane tam pár dní. Muž se pustil do jídla a mezi jídlem se podíval na Marlenku. Proč pláčeš, Marlenko? Neplač, však on bratr zase přijde. Mimochodem mě zajímalo, dáváte, hodláte dětem dát taky někdy pohádky bratří Grimmů, jak si, aby si je četli? No určitě, až určitě. Budou umět číst, ano. Dostanou pohádky bratří Grimmů. A vy se určitě nebojte té agresivity. Tím je můžete předčítat. Ano, mně to došlo, já už vám neřeknu ani slovo. Já vám tady tu hru nebudu hrát, protože vy si z toho děláte legraci. Ne, v žádném případě. Podívejte se, kolikrát jsem seděla u té obrazovky, říkala jsem si, to si snad ze mě dělají legraci. A teďka najednou z ničeho nic, já jsem tady zdrojem takovéhle legrace. Podívejte se, opravdu je, kdybyste raději něco, na to jste mi mimo jiné také neodpověděl. Co se tedy stane po tomto pořadu? Jaký je váš cíl? Aby se na to ti lidé dívali? Aby se nám... porozumět. Můj zásadní cíl je porozumět. Moje koncepce kritiky spočívá v tom, že lidé mají nikoli kritizovat ve smyslu říkat, že je to blbé, protože to dokáže každý hospodě, kdo je, a to je blbý, a to je hrozný, že to, abych taky sestavil takhle tu sestavu Sparty. Nemám se dobrát osobně. Ale ne v žádném případě, pane Gultu, jsem v žádném případě nemyslel vůči vám. No. Ale kritika znamená porozumět. Ano. A když nejde skutečně o tu hermeneutiku, abych tak řekl. Jestli u vás na ústavu agresivity trošičku ale hermeneutice mluvíme. Ale počkejte, já se na to také dívám. Mám na ty teletabíz, ale nemám žádné ambice. Máme tady nějaké, jak se to říká, diváci, ano, co nám píšou, diváci, Báro, prosím pěkně, Báro, už ty ohlasy bychom tady, paní docentka, už je celá nažalbená. Ale samozřejmě, no, že to každý má rád, takovéhle figurky, no. Tak, děkuji. Tak, takže volala obrovská spousta maminek, kterým se toto teletabíz líbí. Převaha telefonátů tedy říká, líbí. Tak, jeden názor. Je to nadčasový alibismus pro rodiče, kteří sami nemají na své děti čas. Další typ názoru. Vždycky mi přišel pořad absolutně stupidní. Po narození dcery jsem totálně změnila názor. Možná také změníte názor, až adoptujete nějaké děti. Slyšel jsem, že je to obrovský hit mezi lidmi, kteří se zkouří trávou a obrovsky se baví. Slyšel jsem, že je to obrovský hit mezi lidmi, kteří se zkouří, já to nemůžu přečíst, Mariánkou. A náramně se u toho baví. A to vidím, jak je to barevné. Tak ano, druhý pořadí je pořadcí to, ne? Ano, pravděpodobně. Je to sice méně škodlivé než to, ale dětem bych to rozhodně nepustila. Mám malé dítě a... Když já to nemůžu přečíst, já se obávám, že tentokrát, jak se nám trošku vyměnila ta sestava, tak tady to není úplně, ho to rozhodně nezabije.
Moje dítě miluje Teletubbies, protože v sobě chovají krásu a jsou hezky barevní. Vyhoďte toho špačka ze studia. Tak, protože se k sobě chovají krásně. A mimochodem, slyšíte kdyby vám jako dítěti pouštěli Teletubbies, tak byste určitě tak agresivní nebyl. Teda. Možná by nebyl homosexuál, že? Radovolte, paní kolegyně, já teda si myslím, že celý ten váš ústav na výzkum agresivity bych asi... Já prověřil. To je v pořádku, já jsem jenom tak žertovala, blázínku. Já se na to totiž dívám vždycky, když jsem opila ráno v těch pět a to je strašná sranda. Ano, nás také dávají reprízu v pět hodin. Ano, právě proto jsem přišla. Devátý typ dotazu, proč je zrušeno síto? Další. Děti můžou opakovat situace po Teletubbies a motivuje to k tomu, aby se měli rádi. Tak, vidíte, jo? Myslím, že se to jednoznačně prostě obrací proti vám. Já umím mít rád i bez Teletubbies, nezlobte se. No, já bych odpověděla na tu otázku, kterou vy jste zapomněl. To síto, kam můžu do kamery. To síto je zrušené, protože je tak strašné, to je logické, že já jsem ráda, že u toho mohu být. Nechtěla byste, paní docentko, skutečně ještě odejít. Ne, mě je tady velmi příjemně, že tady mám sodovku. Dobrá, chcete si tady ještě ne, malovat, to my s panem, si, s panem, dobře. Pohádka je bez násilí jako kráska bez jednoho oka. To tady nepíšou, ale to mě napadlo. To je taková metafora z Brillat Savarin, to je autor francouzské kuchařky, který říká, že oběd bez moučníku je jako kráska bez jednoho oka. To je hezké, ale to myslím, že už jste říkal v nějakém sdílu. To je vaše oblíbené, víte. Vy si nevynecháte jednu příležitost, abyste mohl plácnout nějaké moudro, ale v tom dobrá moderátorská práce opravdu nespočívá. Nechtěla byste se moderovat sama? Ne. Chraň Bůh. Abych musela hovořit o takových pitomostech. Ano. Tuli. Co to znamená? Imperfectum. Já to prostě asi nemůžu přečíst. Pomozte mi, prosím vás, pěkně. Ano, tadyhle. Ne, asi to nepřečteme. Tak já si prostě dočtu tu pohádku. Já myslím, že tady s tím už nic jiného neděláme. Ano, líbí se mi dvouleté kočičce. Za 15. špačku byl by pan Špaček, zdravíme ho, přejeme mu všechno dobré. Přejeme mu tuli, přeji vám tuli a mají vás rádi. Pokud chcete pozdravit vaše příznivce z obrazovky, tak samozřejmě máte příležitost. A tohle prosím přečtěte. Ano, já to nemůžu přečíst, vy asi máte lepší. Pan Špaček by se měl léčit. Ale už to nepřečtu, ale myslím, že to stačí, že to budu léčit. Tak si to berte, to se týká vás léčit. Stačí začátek. No, tady si, ano, dál si. Krteček jezdil přece taky autem. Nemůže čekat, že v... To už teda já... Že v nemocnici potká doktora Strossmayera. To jsme máme úplně v jiném pořadu, že? Dále moje obě dcery Teletubbies od jednoho roku žerou. Honza Holand zdraví Radima. To si vyříte nějaké svoje snažitosti tady. Pro tříleté děti je to božský pořad. Pan Špaček by si měl rezervovat místo na psychiatrii. Pana Špačka bych nechal odvést do Bohnic. Možná jste se nesetkal včas s paní docentkou, ten její obskurní výzkumný ústav, já si myslím, že to nemáte. Vy sám jste obskurní, prosím vás. Víte, proto... co to znamená, dámo, kolegyně? No, samozřejmě, že vím, ale každý poznává ty svoje negativní vlastnosti v tom druhém, že? Takže kdyby vy jste nebyl obskurní, vy mě nemůžete nadávat, že já mám nějaký obskurní. Hlavně se odnaučte dělat takhle. Ano, další a vždycky bývá si to takhle živé a spontánní. Ano, spontánní. Řekl spontánní. Za super a veselý pořád. Překrásná diskuse, opravdu se bavíme. Děti by se měly, že je to prostě dobré. Děti by se měly mazlit. Tak, ale mě tady dobrá. Pořád, promiňte, ano, teď prosím. Nechci útočit výjimečně. Mě prosím, tady neutočte. Pořád chybí ta pointa. Samozřejmě to, jestli myslíte, že to je vhodné nás rušit svojí pohádkou, ale víte, ne, ale pojďme... to není, to je klasika. Ne, to je, podívejte se, to jsou klasické texty, které vaše generace umělců nikdy nevytvoří něco tak skvostného, co dokázali vytvořit bratři Grimmové. No dobře, ale my jsme v tomto světě. Ne, že bych se zastával podivného chování paní docentky, ale považuji bratry... No co, vy jako arteterapeut prostě říkáte, že hostí do studia chová se takhle agresivně. Vidíte, podívejte se, ukažte to, prosím vás, Stanislave, na kameru. Ukažte tohle, jen to ukažte. Já si to nepřeji, abyste ukazoval moje kamery. Ale my si to přejeme, my tady máme od vás snášet cokoliv. Podívejte a vy, se. A vy sama se svou kůží nejdete na trh. Jak si to představujete? Ukažte kůži a ukažte puntíky. Ne, kůži ne, ale ty puntíky chceme.
Počkejte, moje puntíky, to až možná nakonec teda, ale kdybyste to mohli, je to příliš intimní, já myslím, že takový test. Já bych chtěla, aby jsme dospěli k pointě nějaké. A tou by myslím, protože jsme se shodli, že bohužel naše televize nic takového ještě nevysílá, tou by bylo vymyslet vlastně nějaký ekvivalent, proč máme koukat za kanál pořád, proč máme kupovat dobré věci od BBC, tedy jestli je to vůbec dobré, ale jak říkám, nemám děti, nemohu to soudit. Ale co tedy nabídnout místo Teletubbies na té naší televizi? Víte, něco podobné, dovedli vy byste vymyslet něco pro děti? Já se domnívám, že možná by si měla matka říci, jak ona to vidí v tuto chvíli. To se strefit do mentality těch dětí opravdu od toho jednoho roku do tří let. Protože ty děti uvažují absolutně jinak než starší děti. Takhle malé děti nepochopí krtečka, nepochopí žádnou z těch pohádek. Ale Teletubbies, pardon, když máte kocovinu, nebo když jste si je tátou marihuanou, tak tomu rozumíte a jste schopna i takto komunikovat. To je možná tak, že ty malí děti mají tu mentalitu poněkud jinde, že jo, ale co byste navrhovala v těch posledních vteřinách, které máme, tak čili máte možnost vyjádřit svůj návrh jako matka. No, já jsem to řekla vlastně, strefit se do mentality, to bych chtěl nějaké dětské psychologie a prostě vymyslet pořád pro děti od 1 do 3 let, ne příliš jaksi náročný, aby to ty děti pochopily. Ano. To znamená pá a něco v tomto duchu. Ještě se zamávejte svým dětem tady do kamery, že? Byste si jako pomalu mohla zamávat svým dětem taky, jako možná. No tak jim pojďme dál. A myslíte, že bych mohla? No tak já myslím, že už se tady klidně můžete zamávat svým dětem. Tak hejte se, která kamera mě zabírá teďka? Která kamera zabírá paní Císnerovou? Tady trojka vás zabírá. A můžu tady jako něco předvést, jako když už tady jsem teda, jo? Předvejte, co chcete. Pápa, Teresko, pápa, Davídku, jodlej, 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 jodlej